Jo, já vozím tam dalšího videa. Dneska tady podmítám se 77. A asi dvou metrovýma diskama. Já jsem si úplně 100% jistý. Pustit rádio, ale přestalo mě fungovat. A tak vždycky. Ještě i spojka mačkat, než umí ho, takže to si musím zase zvyknout. Je furt nějaký rány, ty vole. Zavřené, aby se mi neprášilo. No. Ta, co se jde, ten bote dělá ta sedačka, já už.
malá chlaplá spojka. Si to pojedem. Jsem na cestě ještě. Tak. Letím dvojkou, protože dáte by se to na trojku za moc, protože bych odpálil spojku. I když se to na trojku nezdá moc, ale nebudem nic říkat. Jdu na co on chce. Je příští rok chci rozhodně svoje, protože tady ty fakt nelezou do země vůbec, ty přední talíře jsou to už prčící jako na výměnu. Tak a beru. A ono je to lepší. Už to vezmeme trochu víc. A vím, že by se mělo podmítat křížem, ale prostě tady jsou brambory, tady to nejde. Kdyby to bylo v pole, jenom sami obilí, tak to do kříže dělal. A taky máme vůli trošku řízení, než já mám na svém traktoře, takže jsem trošku to tady honím po cestě. Ta převodka už není co bývala. Zjistil jsem, že mi servo koliduje s předním blatníkem, protože uchycení na podvázání pro servo je trošku níž než na těle motoru. Tady jsem jel dolů, krásně to bralo, a teď když jedu nahoru, prostě tak to bere, jak nevím co. Chvíli tak a chvíli tak. Koliduje s servo předním kolem, ale to jenom při prvním rejdu je to trošku podřený ten servoválec, ale to občas udělal jako ránu. Myslím jsem, že bych chřupl předním kole, ale naštěstí ložiskama to není, vypadá to, co jsem zjistil, měl by tam být. Údajně by tam měl být samosvor. Ale to nemám ověřený. Protože číslo nápravy se nedá přečíst. Takže fakt nevím, co tam je, jestli tam je samosvor. Takže když občas, když ty kola jedou rovně, tak mi tam rupne. A nevím, jsme nevěděli, odkud to je. A údajně by to mělo být z diferenciálu kvůli samosforu. Tady bacha na cestu. Teď mi tam plost, musíme to vzít ještě jednou. Asi to bude lepší, kdybych to bral dvakrát. Musíme to vzít ještě jednou, ale já
si na tu spojku nemůžu zvyknout, sedím daleko. Takže sedačka je dělaná na bráchu a já jsem trochu menšího zrůstu. Musíme to vzít na dvakrát. Tyhle ty disky jsou fakt bo. Ty už mají svý za sebou. A tam dvoječko. Dvojka. Jo. Já si tam občas dám zpátečku, jako nevím proč, z jakého důvodu, ale... Je to o moc lepší, když to vezmu dvakrát. Se to dalo úplně nazvat jako lepší, ale... to podmítali roudničákem, ale jelikož já tady mám Anu na brambory a potřebuji, aby to pole bylo rovné, aby jsme z toho pole nevypadli. Teda aby jsme z toho kombajnu nevypadli, až půjdeme na brambory, tak to prostě dělám diskama. No. Až to prostě diskuju. Jo.
na kousek, ale to je. Dvojka. Celý, nevím kolik máme natočíno, to je 20 minut, kdybychom natočili, tak a potom se zase ozvu. Rádio mi stejně nejde zase nějakého nepochopitelného důvodu, takže nemáme nějak to pustit. To s tím fakt hodně blbě podmítat, je to na hovno, je to. A první to obilí strašně leželo, takže tam toho ten kombajn hodně nechal, protože to pole bylo kříž. Já si musím dát blíž sedačku, nebo tohle to není možné. Mě se otáčat, to vemem to. Já jsem měl velký podiskovat ten pruh, ale tam jsou brambory a do toho se... Do toho se mě moc nechce. Ale... RN na to nebo tam mám být, tak to... Jdem na to, vem to normálně. Kde jsme byli, je to bylo 20. Za mě to nemá cenu dobrá dvakrát.
přidá blíž sedačku. To je chlapa na spojku. Ale... zkusím a ozvu se ještě, tak zatím. Mám natočíme. Kolik mám natočíme? 20 minut. Když máme natočíme 20 minut, tak já se ozvu až někde ke konci, jo? Takže se zatím mějte, ahoj.